Dobrý ranní večer odpoledne, šenk tu šabada blahabla. Obtížnost normál je dost blízko s obtížností nemožná, ne? Po naučení pro všechny, nikdy nikomu neberte pití z ruky nebo o tu svoji můžete přijít. Vy bojujete kvůli bálce v Call of Duty, já bojuju kvůli ztracenému pití v Shank 2. Co pak to tady máme? Foj, jenom Jupík a pan Magnus se mi ještě směje, ty sviňáku jeden. Na, žer výbuchy, ty sviňá... Ne, počkat co, ne já, tohle je tvoj Kubík, blablabla. Ukáž, otestujeme, jestli to máš krásný ostrý, no úžasný, tyjo, paráda, tobě taky ukáž, no jo, tyjo, super chlap. 5 z 5. To vám dal Horst Fuchs? Na, žer svoje lovo. Holy marmeláda, teď tě mu vylítlo z hlavy zlato, to je lepší než oslíko otřese. Kdo jsem? Říkej mi drtící housenka. Můj bože, co tu dělá Herkules, tyjo? Podříznu tě, ha! A nebo ne? Mother of God, našel jsem si práci, jsem dřevorubec, jej! Že už by konečně chlast? Pomerančovej syrup? Foj, nesnáším pomerančovej syrup! A teď do toho všeho ještě King Kong malej, tyjo! Ne, sakryš, je země sekaná, nedáte si někdo 100% přírodní! Něco tady smrdí. Razor? Není divu, že tady něco smrdí. Ale no tak, Razore, přece jsem tě tak nenaštval, někomu můžeš i vonět, neboj se. Ukáž, takhle se holí pořádný chlapi! A ze země projednou opět vonavější místo. Zdravím, Ježíšek se letos přišel podívat o něco dřív, aby zjistil, jestli jste hodný. Shank 2 je šílenost.